Lukáši, máš za sebou první trénink s novými spoluhráči. Jaké z toho máš pocity zatím? Pocity jsou samozřejmě příjemné. Je to pro mě změna samozřejmě a těším se, co mě čeká. Pevně věřím, že mužstvu pomůžem a co se týká tabulky, takže to půjde zase vyšší. No. Jaká očekávání máš od toho angažmá tady v Liberci? Tak, jako jsem povedal, budem rád, keď tomu mužstvu pomůžem a svými dobrými výkonmi jim pomůžem v zápasoch, aby se samozřejmě darilo jak mě, tak v prvom rade mužstvu a budem rád, keď pôjdeme tým smerom, že sa budeme tešiť z každého zápasu a budeme mať z toho futbalu radosť. Ze společného angažmá v Dukle se dobře znáš s trenérem Kozlem. Byl to jeden z důvodů, proč právě Slovan? Ano, určitě to byl asi ten nejhlavnější důvod, takže proto jsem to zvolil a jsem moc rád, že jsem tu. Nejdeš úplně do neznámého prostředí, s některými spoluhráči se znáš, tak s kýmším jsi se potkal během fotbalové kariéry už? Jasně, tak prakticky takmer so všetkými, kteří jsou tu, tak jich nejméně poznám, či už je to nároďák alebo na klubové úrovni, takže viac menej možno jedného, dvoch, čo sú takí mladší ročníky, takže inak sa poznáme navzájem. Pokud budete spolu nastupovať, tak pravdepodobne s Dominikem Plechatým, tak jak dobře se znáte ze Sparty? Tak s Plechým sme odohrali, myslím, že pár zápasov, či už príprave alebo aj nejaké súťažné, myslím, takže na to sa tiež teším a pevne verím, že nám to bude klapať a že si budeme rozumieť taktiež. Takže v tomto to len vítam a som moc rád. Kromě několika starších hráčů je tu spíše mladší kádr, tak myslíš, že ta tvoje role bude i v nějakém usměrňování těch mladších? No tak to bývá, mi přijde, že to připadá ku každému staršímu hráčovi a já, když jsem byl mladší, tak těž nějakým způsobem jsem byl usměrňovaný těmi staršími, takže to mi přijde také přirozené v těch týmoch.